Brouci v hlavě. Vážení posluchači, vítám vás u dalšího pokračování pořadu Rádia Klasik, který je věnovaný problematice lidí s epilepsí. Dobrý den a dnes vítám ve studiu pana docenta Pavla Krška. Dobrý den. Dobrý den. Který je vedoucím elektrofyziologické laboratoře a epileptochirurgického programu při klinice dětské neurologie v Praze Motole a při Centru pro epilepsie v Praze Motole. My jsme si povídali o epileptických záchvatech u dospělých a protože pan docent Kršek se hlavně věnuje dětem, tak bych rád věděl, kdyby se nám Pavle řekl, jaký nejčastější záchvaty či syndrom jsou v tom dětském věku a jak k ním přistupovat a léčit je to spektrum epileptických záchvatů a syndromů je nesmírně široké. Já uvedu pár takových příkladů, které patří k těm častějším onemocněním. Začnu takovým nejjednodušším, nejpříznivějším epileptickým syndromem benigní rolandickou epilepsii, což je onemocnění, kterým trpí asi 20 pacientů s epilepsií v dětském věku. To je onemocnění, které je takzvaně věkově vázané, to znamená vyšší že v určitém věku zhruba okolo 7-8 let začíná a většinou ve velké většině případů samo od sebe zhruba okolo puberty přestává spontánně odezní. A pokud se nasadí antiepileptika, což není vždycky ani nutné, tak ty pacienti velmi dobře zareagují na tu léčbu a bývají zcela bez záchvatů, bez problémů. To znamená, to je příklad vyloženě příznivého epileptického syndromu. Takže mají rodiče brouka v hlavě, zda lze epilepsii vyléčit, tak v tomto případě ji lze vyléčit naprosto jednoznačně a úspěšně ale bohužel tomu není tak vždy, že... Tak, v tomhle tom případě bývají ti pacienti vyléčeni doživotně. Může být příklad jiný, juvenilní myoklonická epilepsie, onemocnění, které začíná zhruba okolo puberty. Jeho příznivým rysem je to, že když se nasadí antiepileptika, zase většina velká většina těch pacientů na tu léčbu velmi dobře zareaguje, jsou kompenzováni, ale bohužel v tomhle tom případě se ví, že pokud se pokoušíme vlastně kdykoliv v průběhu života toho pacienta ty léky vysadit, dosti často dojde k recidivě, návratu těch obtíží a tím pádem ta léčba léky je v tomto případě ve většině případů celoživotní. Už jsme si tady také říkali, že u tohoto syndromu záleží na správné volbě léku, že jeden lék, například karbamazepin, může tento syndrom výrazně zhoršit, zatímco léky jako valproáty a ale a tam pomůžou. A další syndromy za Potom už uvedu příklad jednoho syndromu, který nemáme rádi. Vestův syndrom je to onemocnění, které se vyskytuje u malých dětí, začíná převážně v kojeneckém věku. A toto je už onemocnění, které je takzvanou epileptickou encefalopatií. To znamená, nejde tady jenom o ty záchvaty, ale jde o to, že ty děti mají i řadu dalších problémů, zejména problémy s psychomotorickým vývojem. Bývá to onemocnění, jehož příčin může být celá řada a které sice může, ale také bohužel navzdory všem současným léčebným možnostem nemusí dopadnout dobře, neboli ne všechny případy tohoto onemocnění se podaří zvládnout a jsou i případy, kde bohužel musíme uznat, že nemáme v současné době dostatečné léčebné možnosti, aby jsme těmto pacientům pomohli. Léčba tu zase bývá na prvním místě farmakologická, ale v tomto i. V řadě dalších případů, v případě, že se hožou antiepileptika, může se u určitých pacientů uvažovat i o léčbě chirurgické. Chirurgická léčba se ještě dostaneme, ale tento syndrom, Vestů syndrom, je natolik závažný, že možná by bylo stálo za to si říct, jak vypadá, jak se třeba rodiče mohou poznat, že určité typy záškubů nebo v takzvaných objímacích křečí nejsou jenom pouhé leknutí, jak někdy děti lékaři rodičům říkají, ale že to můžou být záchvaty epileptické. Můžeš popsat ten typický věk a typický obraz tohoto toho Vestova syndromu? Tak ten typický věk je to kojenecké období, typický záchvat, jak šestý už měsíc, že? Plátý, tak asi. Tak. typický záchvat, jakoby úleková reakce, nicméně nevyprovokovaná nějakým zevním Podmětem, při které dojde k tomu, že horní i dolní končetiny se většinou symetricky stáhnou do toho to je možné říc, objímací křeč, do klubíčka, nebo sklapovačky. A co je charakteristické, je to, že to velmi často bývá v sérii, bývá těchto křečí několik po sobě a jsou většinou pro to dítě nepříjemné, takže ono přitom dosti často pláče. To znamená, že takováhle symptomatologie by měla vést rodiče, respektive lékaře k tomu, aby se dítě co nejdřív ocitlo v některém z epileptologických center, ano. protože ta léčba není možná po domácku, by se dalo říct, Určitě. ale musí být zahájená velice včasně a Sejména intenzivně. Zajména u těch dětských epilepsií v tom nejčastnějším věku je nesmírně důležitý časný začátek léčby, protože velmi často je tady právě ve hře dobrý psychomotorický vývoj těch dětí. Takže řekli jsme si, že existují jak ty krásné v uvozovkách a příznivé epileptické syndromy s dobrým koncem a pak naopak katastrofické syndromy s koncem velice mnohdy nepříznivým, pokud se včas nezasáhne a k té epileptochirurgii se ještě vrátíme. A panu docentovi děkuji za návštěvu ve studiu a posluchačům přeji hezký den. Já mu shledanou. děkuji za pozvání. Neskledanou. Tento pořad vznikl za laskavé podpory Ministerstva zdravotnictví České republiky v rámci plnění programu vyrovnávání příležitostí pro občany se zdravotním postižením.